Pro nadační fond Neuron je velmi důležité podporovat talentované studenty a vědce. A proto jsme se rozhodli ve spolupráci s IOCB Techem otevřít grantový program, ve kterém vysíláme nadané studenty za poznáním do Izraele. Pro mladého vědce, pro mladého studenta si myslím, že je tam velká možnost v tom, že se potká prostě se špičkovou vědou na těch univerzitách nebo na těch pracovištích, na chodbách bude potkávat nositele Nobelových cen. Pan profesor Seliktar, se kterým jsem pracoval, tak byl hodně inspirativní člověk. Strašně moc mi pomáhal, vyloženě si vážil toho, že mě tam jako má. Docela jsem získal sebevědomí větší, protože se mi docela dařilo v mém výzkumu. V Izraeli jsem zjistila, co reálně transfer je, jak na to pohlíží firmy, jak na to pohlíží univerzita. Izrael je země mnoha možností, kde člověk pozná odlišný způsob života a i odlišný způsob přemýšlení o vědě. Oni mají tu filozofii, že neberou jako odpověď, takže to si myslím, že bychom se taky mohli tady přiučit. Přihlásit se může kdokoliv, kdo má velký zájem o vědu a o transfer vědy do biznesu. Mohou se přihlásit studenti napříč různými obory a moc se na vás těšíme.